Levná dětská pracovní síla. Matýsku, máš motivaci pracovat, to je úžasný. Musíme tě vychovat takhle. Prádlo. A ty to budeš i věšet? Super. Ještě nejsem hotovej. Tak už jsi vyndal? Už jsi vyndal Matýsku? Už to je prázdný? Ještě tam máš? Ještě tam máš? Nechceš kameru? Ještě vyndej. Z pračky ještě tam máš? Ne, nemám. Tam ještě jsou věci. No. Práci musíš udělat pořádně. Jinak den dostaneš najíst. Bez práce nejsou koláče. Paráda, děkujem, zvládl jsi to. Super práce, nic tam není. Už stačí? Už stačí, pojďme ven. Na kačenky nebo na kačky? Na koníčky. Pro tatínka je to. Ne, na kačky, a to má kačky. Ukaž, jak žehlíš, ukaž.